OK, to je číslo, já si dám u nového videa a v tomhle videu si ukážeme, jak si vyrobíme srdce z dřeva vlastně pro moji ségru, která bude mít narozeniny, bude se 18, takže můžete napsat do komentářů všechno nejlepší mojí sestře, pokud byste chtěli, když nechcete, tak nemusíte, že jo, je to vaše volba. Takže mě napadlo to natočit a dát zase na YouTube, abyste viděli, co já tak dělám, takže jdeme na to. Takže mám tady takhle špalek uchycený vlastně pod stolem s Jirkou, takhle jak vypadá náš materiál, takže z tohohle budeme něco dělat, budeme to dělat přímočarou pilou a pak to ještě nějak uhladíme, takže tam bude srdce a pak do toho srdce ještě něco vypálíme, takže jdeme na to. Takže jako první si vezmeme fixu, otevřeme to, tak a nakreslíme si tady vlastně průměr toho srdce, jo, jak vlastně jak bude tlustý. Snažte se to dělat co nejvíc na střed, takže já to dám třeba takhle tady dám jakože jenom jako tečku, takhle jenom a pak tady dám třeba takhle tady. Jo, problém je tady ta prasklina, ale snad nám to nebude dělat jako nepech, že já to teďka spojím. Tak, když to takhle máme vlastně udělaný, samozřejmě úhloměr do toho nesmí chybět, tak si zavřeme fixu a teďka si vezmeme přímočarou pilu a vyřízneme si takhle tady ten roh. Jo, ještě jsem jenom zapomněl, ještě si naznačte, jak to srdce budete velký mít, jo. Takže třeba já to srdce budu mít velký, třeba dejme tomu, dáme si takových 11 cm. Někde takhle tady si uděláme rysku a pocať to vlastně musíme říznout, jo. Takže protože my to řízneme takhle a bude to jenom pocať, dál nesmíme řezat, jo. Musíme až bude řezat tady 100, aby jsme tady zůstali, aby na tady zůstala taková menší drážka. Tak, tady 100 nesmíme hlavně uříznout úplně do toho, takže první si uděláme tady ty čáry a pak to řízneme takhle, takže jdeme na to. Takže na vyřezání tady z toho tvoru budeme potřebovat přímočarou pilu a budeme pak potřebovat takový speciální pilový plátek, který vlastně je fakt jako hodně velký, já vám to ukážu. Za prvý to si všimnu fakt, že je velký, jo. A za druhý má hrozně ostrý ty zuby vlastně. Takže já to do toho rád dát a už uvidíte, jak to řešu, takže jdeme na to. Tak, jeden řez hotovej, jo, a teďka si můžeme vrhnout na druhý. Tak, už to máme hotový. Řezy. Teďka se na ně můžeme jít společně podívat. Jo, takže vypadají asi nějak takhle. Jo, takhle jsou docela pěkný, můžete vidět, že jsme povedli. Takhle vypadají z té strany, jo. Takže jako za mě se mi fakt docela hodně povedly ty řezy. A teďka se můžeme jít vrhnout na odřezávání, takže řežeme tady a takhle tady. Hlavně nesmíme říznout tady ten střed, jinak nám tady to upadne a můžeme jít od znova. Takže já teďka se pokusím teda tady to nějak uříznout a uvidíme, takže jdeme na to. Tak, jednu stranu máme a teď si řízneme druhou. Tak, jeden nám se už upadla a druhou si budeme asi muset říznout ještě jednou, protože se mi řízat trošku mimo. Tak, teďka už můžete vidět, že to nám takhle hezky vypadá. Jo, takhle nějak to vypadá, můžete to tam vidět na tom videu, potom to vidět hezky, takže já vám to teďka ukážu víc blízka, tak, takže takhle nám to tak vypadá, takováhle deska je to, jo, takhle nějaké to a tady vypadá, že to bude takový kus zůstávat, pak se to tady řízne, takhle to vypadá z té strany,
tak ho můžete vidět. A tady už právě, že můžeme vyrábět nějaký svůj útvar, který my sami chceme, což bude srdce. Takže já si to teďka otočím a pak vám ukážu, jak se to tam nakreslíme a vyřízneme srdce. Tak jo lidi, takže už si můžete všimnout, že jsme si to takhle tady hezky připravili. Tak jo lidi, takže takhle nám to teďka vypadá, takže si opět vezmeme fixu a vlastně to srdce tady bude muset mít trošku víc místa, protože tady bude taková placka, takže bych to udělal nějak asi takhle to srdce, bych ho nějak udělal, takže já bych ho jdu narýsovat. A na to si opět zase musíme vzít jinou přímočarku, která je vlastně právě na vyřezávání a na ní je takovýhle speciální plátek. Takže to si do toho dáme a pak si teda vyřízneme to srdce, takže jdeme na to. Takhle, jak můžete vidět, tak máme takhle jako nějak vydělaný a teďka se ještě musíme tady to doříznout, ale to už tam se nedostaneme normální pilou, takže na to musíme vzít klasickou pilku na železo, protože pilka na železo je prostě nejlepší. Takže jdeme na to. Teď jsme řízli jednu stranu a teďka se pokusíme říznout tu druhou. To takhle se dneska zajedeme. Tak. Tak, a takhle, když už to máme, tak se teďka musíme uříznout tady ty hrany. Tak, to byla jedna, teďka druhou. Tak. Takže jak se můžete všimnout, takhle to vypadá. Teďka vám to ukážu, jak to vypadá z větší blízkosti. Tak. Takže takhle to vypadá nějak, ještě to jako není hotový. Teďka si vezmeme pilník a takhle tady to vlastně upravíme tady ty hrany. Takže vezmeme si pilník na dřevo a pokusíme se teďka teda nějak to opravit. Takže teď už můžete vidět, že to vypadá nějak takhle, jo. Takže si ukážeme, jak to vypadá, je to takhle hezky jako zaoblený, tak jako vypadá to celkem pěkně.
Takže teďka si vezmeme brusku, uhladíme to, fikneme, uhladíme tady to a vlastně máme to u konce, takže jdeme na to. Každopádně na uhlazení používáme brusný kotouč. 120, potřebujeme to uhladit, protože aby to bylo hladké, aby tam nečuměly nějaký třísky, aby si někdo třeba nezadřel třísku, takže používáme 120, což je strašně hladký, jo, takže jdeme na to. Tak, nalepujeme přesně těma dírkama na ty dírky, protože my to připojíme k vysavači a jelikož je to o hodně lepší, protože pak nemáte prach všude okolo a nedecháte to. Takže takhle to máme hotové, já to připojím k vysavači a jdeme na to. Tak jo lidi, už máme všechno ready a můžeme jít na to. Tak jo lidi, takže už můžete vidět, že už nám to takhle hezky vypadá. Tady to jsme tady uhladili. Tak jo, takže já to jdu tady uříznout a bude to hotový. Tak jo lidi, takže takhle to nějak vypadá, jo.
Že OK lidi, z tohohle takového hnusného kusu, jo, můžete vidět, že je fakt jako hnusnej, jsme udělali tohle. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, sdílejte tady to video, napište mi nějaký pěkný komentář, nezapomeňte, pokud chcete popřát mojí sestře, že jí je 18 let, tak já si jim proto udělal takový přáníčko, tak jo, takže to by bylo srdíčko ze dřeva, já doufám, že se vám tohle video líbilo a zatím čau! Bye.